V minulém díle si máma málem vzala Sirenkopa, ale já jsem zjistil, že je vrah a podařilo se mi celou svatbu přerušit. Ale při útěku do nás napálil autem. Povede se mně, mámě a Arturovi porazit Sirenkopa? To zjistíme. Pokud chceš, aby pokračovala série se Sirenkopem, tak 6000 lajků poprosím. Kde jsem se to probudil? Ježíš, kde to jsem? Počkat, proč mám svázané ruce? Já jsem tady přikotvený k téhle trubce. Ježíšmarja, kde to jsem? Oh, Sirenkope! Sirenkope, co tady děláš? Nazdárek, haha, teď se o tebe nikdo nebude strachovat, protože budeš tady hezky v bezpečí. No a já se jdu postarat o tvoji mamku. Ne, počkej, Sirenkope, počkej! Neboj se, tady se budeš mít dobře, sice ti tady už nikdo nenajde a možná umřeš na hlad, ale dobře, jsem se o tebe postaral. Tak se měj hezky, já se jdu postarat o mamku. Ne, Sirenkope, počkej, ne! Ne, on zasl, on určitě ví, že se bojím tmy, ježiši! Sirenkope, ne, co mám dělat, ježiši, počkat, však já jsem Jungles Superman, Super Jungles, jo, já to zkusím rozervat, jo, roztrhl jsem to, paráda, no tak to ne, kde je, já si ho podám, no počkat, ještě bych měl rozsvítit, tady bylo rozsvíceno, no to bych měl, dobrý, tak to bylo, kde seš, on je pryč, on odjel. Ale ne. Pusť mě okamžitě ven! Kde je Jungles? Já to rozkopu to auto, okamžitě mě pusť ven! Uklidni se, to bude v pohodě, už tě vezu na romantický místečko. Ne, okamžitě mě pusť ven, já chci ven, kde to jsme? Proč jsem tady zavřena v kufru, nebo co to je? Neboj se, už tam za chvilku budeme, už přijíždíme tady na mojí silnici, na mojí cestu. Ne, okamžitě mě pusť, já to nedám, já se bojím tmy. On mi neřekl, kam jede, jak ho teďka najdu. Počkat, co kdybych šel na policii a tam všechno řekl? To by byla hračka, oni by určitě udělali pátrání a to je všechno. Ne, vlastně, Sirenkop je policista. Jaj, to by nevyšlo určitě, oni by určitě řekli, že to je policista a policisti tohle přece, to nedává smysl, jenom by se mě vysmáli, takže na policii to ani nemůžu. Budu to muset zvládnout sám, ach jo. No, ale nejdřív si samozřejmě zajdu na moji oblíbenou pizzu. Já už se těším na tu pizzu. Tyjo, tady koukám se někdo vyzná v autech, no to je Fáro, růžová barva, jo, on ví, co dělá, on ví, no jo. Jakmile si uděláš auto v růžové barvě, tak je to Fáro. Doufám, že budu mít pizzu. Dobrý den, já... Pane, proč sedíte opačně? Já jsem tady chtěl sedět jako modelka, Pane, můžete se sednout z toho pultu, prosím? Tak pardon, já bych chtěl jednu pizzu, prosím. No a jako byste si dal, já už mám skoro pozavírat se, už to tady utírám. Paní, však vy tady máte 24/7, tady přece nemůže být zavřeno. No, já jsem teďka chtěla ještě vyzvednout děti ze školky, no dobře, tak jakou pizzu si dáte, nějakou naši specialitku? Já bych si chtěl dát, prosím, sírovou. A to jako všechno, jenom sírovou? No, já, kaničky od bot, jestli byste mi na to dala, já mám rád jako takový speciální trošku. No dobře, no, jestli nebude vadit, když budou moje, tak za chvilku jsem zpátky, hnedka to přinesu. Takže tohle je tvoje nový obydlí, pozor na ty schodečky, pozor, jo, trošku to tady chybí a... Počkej, to si děláš srandu, ne? Takže tady jako, já mám jako živořit. Jo, těch oken si nevšímej, jsou trošku vymlácený, ale jinak je to tady parádní. No jako, co teďka budu dělat? Budeš mi normálně vařit, budeš mi tady vyvařovat, už se na to moc těším. No počkej, však tady se, co tady mám vařit, prázdná lednička, nic tady není. No tak co já s tím, jako tak nic to navaříš, ne? No tak to vůbec, tak aspoň běž nakoupit, ne, jako co já tady jako takhle navařím? Ježišmarja, no už to začíná, to je teda hrozný práce s ženskou, no jdu na to teda, no. Tady to je. Jo, děkuju, to je výborný, děkuju, to je mňamka, Ono to totiž ty kaničky chutná přesně jak špagety, to je výborný. Ještě něco si budete přát, nebo už odejdete? Vy jste teda příjemná, paní, koukám, no. Dobře, tak já si teda půjdu, no. Nebo že bych se ještě odskočil? Ne, záchod je zavřený, jsem teče, že jo, jsem ho rozbila, rozsedla. No dobře, tak já teda jdu, děkuju za tu pizzu a mějte se. No ty kráso, tak tohle budu brát asi jako véču, protože už je tma, no, co jsem vlastně chtěl? Domů jsem nechtěl jít, já jsem chtěl zachránit tu mamku, jsem ale zapomněl, dobře. Tyjo, kdyby tak mohla být ta máma, počkat, ještě dojím tu pizzičku, kdyby mohla, počkat, to je Sirenkop, no to snad ne, co dělá, jo, je to on,
To poznám, tu je ten jeho obličej, no tak to je pak paráda, musím ho sledovat a ten mě určitě zavede za mamkou, protože když ji unesu, tak to je jasný, počkat. Tak jo, hlavně tiše, ty jo. Ať mě nevidí, teď se kouká přesně tím směrem, ježiš, dobrý. No tak pizzu, na pizzu to nesnáším, jak nechápu, jak nemůže mít na pizzu. Jo, nakupuje, proč nakupuje? Ježiši, Sajerongo umí nakupovat, to je zvláštní. Co kdybych se mu schoval do auta? Ty, ale to bych pak nemusel vyskočit. To bude asi probatolat, na to nic, maso, to taky ne, mlíko, dobrý, tady to vezmu. Počkat, tady bych možná mohl vzít aspoň jedno mlíčko. Tady prolezu takhle, doufám, že mě neuvidí. Honem, na druhou stranu, ježiš, on už jde, levo, dobrý. Co kdybych šel přímo do obchodu? Aha, bramburky, no tak to určitě nakupuje mamce. To je jasný, že to nakupuje pro mamku. To je mi úplně jasný. Tak jo, počkat, už jde do auta. Počkat. Ale teďka, jak se ženu auto? Já nemám auto. Ach jo, kdyby tady byl třeba... Artur! Arture! Arture, nazdar, ty hřebče jeden, no. Pojď to rychle rozkulit. Musíme se teďka vydat tady na záchranou akci. Ah, ty kráso, teďka si tak říkám, nenechali jsme doma rozsvíce, no. No stavovat se tam nemůžu, tohle je záchranná akce. Počkat, tady jel doleva, to je jasný. Počkat, co když tady dával nějaký uhybný manévr, to snad není možný. No každopádně musím si promyslet, kam by mohl zavést. To je úplně jasný, on ji zavedl už je tady. On schváněl tudy, aby ho nikdo, kdyby ho náhodou někdo sledoval, tak aby nevěděl. Tak já už jsem tady. Musím rychle tady někde. Arture, prosím tě, někde si tady běž na pastu. Běž tady na pastu, prosím tě, jo, tady jo, Darek. Arture! Dobrý. Zůstaň tady, počkej na mě, jo. Jasný, neboj se, tak jo. To bude určitě ono. Jo, už vidím Sajerongopa, kde je máma? S kým se to asi baví? Zkusím odposlouchat, já vlastně umím odezírat z úst? No tak to je paráda, stačí to sledovat a jo, poznám, o čem se baví, zkusím to zjistit. Tady je nákup a běž vařit. Doufám, že mi za to řekneš, co jsi udělal s Junglesem. To by nám mohlo stačit. Doufám, že jsi oddělal Junglese. Nejdřív uvař a pak uvidíme. Já chci vidět svýho syna! Neboj se, už ho nikdy neuvidíme. Konečně jsme tu jen my dva. Ach jo, takže mě mamka nemá ráda. Mamka by si přála, abych umřel. To si děláš srandu. Ach jo. Ne, ještě jednu pizzu dáme. Jo, prosím, ještě jednu tkaníčkovou. Tak tady je. Ach jo, počkat. Vy máte jiné oblečení, ne? Zdal se mi to, nebo... To je trošku jako jiná. Jo, já jsem šla zrovna s Jimu. Hezká, máte růžovou, že? Hezká, růžová. Počkat. Neměla náhodou máma... Teď to nedává smysl. Máma měla na sobě jiný oblečení. Máma by si na sobě nikdy nevzala to hnusný tričko bílý. Máma nosí zásadně jenom růžovou. No moment. Takže ona je tam určitě... On ji určitě mučí, on ji mučí tím tričkem, to je pro ní největší trápení, mamka s ním nechce být. Musím to zastavit, musím se vrátit a zastavit toho Sajerongopa. Dáte si ještě něco? Teďka nemůžu. A co placení? Zaplatím potom, teďka nemůžu. Musím se tam vrátit a... Co kdybych, já bych potřeboval zavolat policii, aby ho dostala policie, sám to nezvládnu. Počkat, mám nápad, když já nemůžu na ní zavolat policii, tak ho musím dostat do policejní stanice. Jo. To bude ono, musím ho prostě nějak nalákat, aby se dostal do policejní stanice a oni ho zatknuli. Yes, jak se říká, když nemůže Mohamed k hoře, tak musí hora k Mohamedovi. Počkat, ale budu potřebovat Artura. Arture, kde seš? Arture! No, takže jsi pohrál, Arture, doufám, že tě skluzavka baví a my samozřejmě musíme teda zpátky teďka, doufám, že to vyjde. Tohle bude šílený kousek, jestli tohle vyjde, tak teďka už zvládnu úplně všechno. Tyjo, to už jsou snad tyjo dva dny, co tady hledám mámu, to už je zase tma. Tak jo, Arture, počkej tady, protože tady půjde o život. Sajerongope, přišel jsem si pro tebe! Počkej, co tady děláš? Já jdu zachránit mámu! Mami, uteč okamžitě domů! Já budu muset... Ne. Já tě zabiju! Honem, to je do mé pravá tady honička! Utíkej, honem! Já tě dostanu! Ty kráso, honem, jedeme! Já tě dostanu, okamžitě zastav!
Honem, šlapej, šlapej. Zastav, okamžitě zastav. Já si to chci jenom tady se pobavit o tom. Honem, jedeme. Okamžitě zastav, ty šílenče zastav. Já si tě podám, až tě doženu, tak si tě podám. Až ten vůziček mu jede snad rychleji, nebo co? Počkej na mě, já tě dostanu. Ježiši, pane bože, to je honíčka tady. Už tam budu. Okamžitě zastav. Ne. Honem, utíkej. Policie, zastavte ho. Tady, jde na mě se sekirou, zastavte ho! Zastavte ho, ne. Utíkej, ježiši, to je šílenec. Pane policisto, takhle to přesně bylo, jak vám to říkám. Neumýšlíš si trošku? Ne, přesně takhle to bylo. Řekl jsem vám to do detailu. Siren Cop mě prostě unesl mě i mámu. Mě chtěl zabít, potom chtěl zabít mámu a já nevím, jak to všechno vlastně bylo. Nevím, jestli chtěl teda zabít mámu, ale pane policisto, takhle to přesně bylo. No dobré, můžete asi jít pryč. Je, děkuju, pane policisto, děkuju. No ještě je moc, nedekujte teda. Juhu, já jsem volný, já už jsem si myslel, že půjdu taky do chládku. Ne, vůbec. Děkuji. Tak děkuju, pane policisto, že jste mě pustil, děkuju. Pane bože, doufám, že to dobře dopadlo, ježiši. Tak snad ho zamčili. Já si tě podám, jakmile mě pustí, tak si tě podám, uvidíš. Ježiši. Podám si tě. Doufám, že to mamka zvládla. Jo, koukám, že zaparkovaný tady auto je pořádně, takže doufám, že tady někde mamka bude. Mami! Džonglí, my jsme to zvládli. Jo, doufám, že jsme dostali toho Siren Copa. No já taky doufám. Ach jo, to byl den zase, že džonglí. No mami, to bylo neskutečný. Já se asi půjdu džonglí někde vyvalit do vany nebo tady do výřivky a... Hlavně si musím sundat tohle hnusné oblečení, nechápu, co to po mně chtěl. Mami, asi abys vypadala jak nějaký trestanec, když tak koukám ty pruhy teda. No já si taky myslím, to bylo fakt za trest, jako normálně, to je horší než mučení. No mami, dobře, já si půjdu asi taky odpočinout. Sice je ráno, ale já jsem 2 dny nespal, takže asi taky lehnu. To je paráda. No, jsem teda rád, že to dobře dopadlo. A sakra, dostali mě, ale já to takhle nechám. Já to takhle nenechám, až se dostanu ven, tak vymyslím důmyslný plán, jak je zničit. Počkat, ty si to viděl až do konce. Tak nezapomeň na ten lajčík a tady máš další 2 videa, bráško. A jestli jsi to už viděl, tak na to aspoň prosím tě klikni, ať mě trošku podpoříš. Zatím se mi je. Juhuhu.